jsem si zkontroloval. Já mám zrovna na tomhle Discoveru dva lidi. Jo, mám tady prostě pilota. Mám tady pilota. A mám tady ještě jednoho servicemana. Tak mi napadlo, jestli bych to mohl nějak dát do té stanice. Takže serviceman. Komunikace, zkusíme něco udělat pro mě. Co? Co pro mě můžu udělat? Jít na stanici. Jo, pravým tlačítkem select. A jenom do role manažera. Tak jdi do role manažera. Jo. Jo, tak jo, už tam je. Už tam je. Takže stačí jen... Ha. Tady. Mám je utek. Utek. Jsem se zasek na žebřík. Jo, jo, už tam jde. Už tam někam jde. A kam jde, ty jo? Manager office. Kouknám se, co tady bude dělat. Není tady. On se fláká. Možná bude někde na záchodě. A tady je. Hotovo, jo. Jo, on je tu černoch. Tak se posaď. Co pak nám povíš? Mission complete. Zase nějaká mise. Kompletní. Zase nějaká mise a já vůbec nevím, o co jde. To je dobrý den. No. Promluv si sem. Udělej něco pro mě. Chci víc. Fire. Střílej, ty jo. To snad ne. Udělej něco pro mě. Aha, tady mu zase akorát dávám práci teda. No a kdybych... Select. The person coming. No nic, no tak. Tady mám manažera. On taky nemá žádnou zkušenost. Ten habitat teda nemusí být. To je na jednu stranu dobrá zpráva, aspoň nebudu přicházet zbytečně o další peníze. Musí teda být ale nějaký lidi, takže já letím pro dalšího človíčka a přivezu sem ještě jednou. Workforce.
To je zvláštní. Aby nebyla ta stanice úplně na suchu. Tak ji necháme 50 tisíc. Tady dáme taky 50 tisíc. No. Tohle bude hodně dlouhá cesta. Takže já letím pro nějaký zaměstnance. Tak jo, takže zatím se ahoj.